Je Párysov rybářský ráj, vyjíždí na velkou kaprskou výpravu. Zíčína. Ahoj, 16. ledna, jsme na čtyřdenní výpravě. Dneska máme druhou noc, po nějakých zhruba čtyřech menších rybách. Přišla ta krásná ryba, 23,5 kg. Dobrá na damblesku seafood, švestka, česnek s mini popkou broskev. Je to úžasný boj. Na leden úplná nádhera. Počasí nám přeje nějakých 7-8 stupňů, voda má 6. Tak ho budeme pustit a nahodíme na dalšího. Tak teď jsme si pro vás připravili jeden velice jednoduchý návazec, který nám na této lednové výpravě superbě funguje. Je to opravdu velice jednoduchý. Je to z 15-librového fluorokarbonu. Není to nic složitýho, je to opravdu jednoduchá záležitost. Ale v této studené vodě takovýhle jemnější věci fungují skvěle. Takže máme fluorokarbon, dáme si na něm klasickou smyčku. Použijem slabou silikonovou hadičku, kterou navlečeme na ramínko háčku, aby nám fixoval ten vlas dole. Takže navlíkneme hadičku. K tomu háček jsme zvolili typ SSC7. Docela se hodí k tomuhle typu návazců, může to být třeba i od jiný značky samozřejmě, ale jsme zvolili tohle. Hadičku si navlíknem pěkně na háček. Dáme si plovku. Užíváme mini popky, k tomu dáváme menší kuličky nebo dumblesky. Teď si tam dáme klasickou kuličku. Vlíkneme si ji na ten náš vlas. Vezmeme zarážku. Stavíme si dílku vlasu. Máme zhruba takovouhle tady. Párkrát obtočíme. Vlíkneme zpátky. Zatáhneme. Dáme rovnátko, nepoužíváme nic velkého. Je to něco decentnějšího. Trošku nasledíme, aby to tam líp šlo nandát.
takhle kousek. Potom dáme převlek proti zamotání. A nakonec dáme kroužek. Se naslidíme. Tady v tomto případě si pomáhám při utahování jehlou, abych ten uzel dobře utáhl. Pěkně zatáhneme. Přihneme si konec a návazec máme hotový. Jelikož to je nahazujeme, používám tady inlineový olova. Do inlineového olova nakonec používám rychlo vyměněný obratlík s kroužkem. Je to z toho důvodu, když používám celý tuhej návazec, aby ryba měla možnost jednoduše si tu nástrahu přizvednout. Protože když ho budete mít napevno, tak to máte hodně tuhý. Tady s tím, jak to navlík, pak vám to ukážu, jak to krásně funguje. Máme to zandaný. Takhle leží návazec na dně, kdyby to bylo tuhý, je to horší a takhle je to krásně pohyblivý. Takže ta ryba si s tím přenasáváním může trošku pohnout a v klidu to může nasát a pak pěkně zaseknout. Takže tu bychom měli hotový návazec, připnutý už k olovu, vezmeme pastu. Tady jsme zvolili jet jedničku, chytáme tady vlastně na jet jedničku a na seafood švestka česnek. Obě dvě tyhle věci nám tady pěkně fungujou. Oboje obalově v pastách, protože ta voda je fakt studená. Máme zhruba kolem 20 ryb. Většina byla sice menších. My jsme ryby od 40 cm do nějakých 8 kg, ale povedla se nám i 23,5, což je na leden nádherná ryba. Takže si to takhle připravíme. Pěkně umačkáme, aby to chvíli vydrželo. Protože záběry chodí většinou večír, tak když se teď nahodíme odpoledne, aby nám to tam chvíli vydrželo to těstíčko a mohlo pěkně lákat ryby. Takže takhle máme hotovou montáž i s nástrahou. Teď vám ukážu, co si připravím za krmení do rakety. Vezmu si PVA mix. Pěkně se ho nasypem do kýble. Vezmeme boilí od stejného druhu. Jsme k tomu zvolili trošku rychleji to spustní pelety, aby to v té studené vodě pěkně pracovalo. Pěkně to promícháme. Ještě si přidáme trochu PVA mixu. A
to zalejem trochu boostrem, taky ve stejné příchuti. Se nám to trošku slepilo. Máme namíchaný, nástrahu máme na návazci, takže můžeme jít v klidu nahodit a krmení necháme ještě tak 10 minut odstát, aby se nasáchla ta tekutá složka do toho PVA mixu a pěkně ještě do těch koulí a pelet a pak to tam raketou pěkně naházíme. Tak, to je prozatím vše, jdeme dál chytat. A pro Carp Online připravil Párisův rybářský ráj. A takhle nám to tady bere. Sice to jsou malé ryby, ale taháme jich hodně. Takže na leden, aby nás přišel ten apšťák, úplná paráda. Tady 8-kilovýho kapříka, je to taková nejčastěji chytaná ryba na naší výpravy. Chytil jsem ho na jet jedničku s popkou broskví, obalený v těstíčku. Moc pěkný ryby, tak ho půjdem pustit a připravit na dalšího. Tak naše výprava končí, něco jsme nachytali. Mohlo to být lepší, ale 23,50 kg na leden je krásná ryba. Tak se s váma loučíme a pro Carp Online Párisův rybářský ráj. Ahoj! Čau! Ahoj.